Velká naděje si myslím, že je Vanda Chaloupková, která kvůli roli podstupuje takový docela drsnej trénink, protože hraje bodyguardku. Takže už několik měsíců držím jídelníček, mám trenérku osobní a vystoupila jsem naprosto ze své komfortní zóny a žiju vlastně úplně jako jiný život. Počítám si jídlo, počítám si bílkoviny. Podstoupila jsem i výlet do Thajska, kde jsem chodila na tréninky k mistru světa. A jelikož jsem šprtka a ráda ty role a ty figury studuju fakt dobře, tak jsem si řekla, že chci, aby to vypadalo reálně, abych měla ty svaly. Zuby, co je to dneska s tebou? Strašně nervózní, pořád na to musím myslet. Dostane se do party ochránců prezidentky. Vaše zodpovědnost je být na blízku tam, kde je nutná přítomnost ženy. Je vám to jasný? A nutí, nebo já říkám nutí, protože to tak jako je vtipně napsaný, ale ponoukají k tomu, aby se udržovala v kondici, aby sportovala a navážou tam takový jistý přátelský vztah spolu, děvčata. Že si toho nechte. Tak je tam taková ta vzájemná podpora, že ona jí trošku jako ustoupí z té své pozice a já zase jí pomůžu, že jdu blíž naproti. Tak to bylo pěkný. Tak jdeme. A Vanda je strašně srandovní člověk, takový jako spontánní. Martino, ale já dneska nechci jít běhat, byste na mě neskoušejte. Dneska ale nejdeme běhat, paní prezidentko. Na bruslích neumíme moc dobře ani jedna, takže jsme se tak jako vzájemně vždycky jako drželi, tak se u toho samozřejmě hrozně bavíme. Jo. Cítím se jako v té kondici fakt poprvé v životě jako dobře, že mi vůbec nevadilo se vždycky vrátit a znovu to uběhnout, nebo znovu jet na těch bruslích. Chtěla jsem být mistr světa v kickboxu. Zlomila jsem si ruku například. Takže mistr světa už nebudu. To je mi líto. Ale vidíte, kdybyste nesportovala, tak se vám to nestane.